Luboše, když k nám nastoupil do kurzu, tak nejdřív to vypadalo jako, že to je jeden mezi studenty a potom přišel, že si studenti jako testovali kreativitu a Lubošovi tam vyšlo číslo, který my jsme předtím 15 let neviděli, ale to jako bylo číslo jako násobně větší, jo? Jakože když se to pohybovalo většinou takovém 3-4, tak už tam bylo najednou přes 20. Tak jsme tak jako zírali. No, ono je to, tohle je trošičku jako vidět na tom, co Luboš dělá. Luboš založil větší firmu, která dělala nějaký stavební práce, ale dobře. A posléze vymyslel takovou, já tomu říkám UFO. Je to sekačka. Je to sekačka, která se řídí rádiem. Je to ne na malou zahrádku, myslím, ne, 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 na malou zahrádku rozhodně ne, je to, je to stroj. Protože ono samotné je to takhle. Ale je to opravdu jako takový docela unikátní produkt. A firma Spider, tuším, že skoro na všechny kontinenty, ne? 50 zemí světa. No, tenhle ten fór, jo, a ten fór je v tom, že to dokáže sekat na hrozně jako příkrych svazích a nikdo na tom nemusí sedět, to znamená, že se nikdo nemusí bát, že to na něj spadne. Takhle jsem to já pochopila teda. To není moc, vy? Určitě ano, určitě ano. To je jedna z výhod toho stroje. No, a ještě jednu, a tam se myslím taky, ještě to má jednu vlastnost a tam se myslím taky, jakoby podepsala Lubošova kreativita, je to hrozně hezký. Jo, je to prostě, je to technický stroj, ale kromě toho je velice hezký. A to bych možná mohl komentovat, že my, když jsme ten výrobek vlastně představili, tak během krátké chvíli jsme dostali cenu, českou cenu za design a následně jsme byli přihlášeni do celosvětové soutěže designu v německém Essenu. A tam jsme dostali cenu Red Dot a tehdy to byla třetí cena za 50letou historii pro Českou republiku. My jsme to dostali a Octavie. Je to fakt hezký. No, takový roztomilý hrutý UFO, jezdí to samo a kouká na to člověk a já teda to nemůžu pochopit, ale tak vidím, že to seká. Nicméně ještě možná ještě jednu věc, a to by Luboš osekač se to řekne, o sobě to neřekne. Tak. Ještě jednu věc, Luboš je česká hlava. Kubíčka, kde máme, Kubíček má taky jednu českou hlavu. Kubíčku mají taky českou hlavu za konstrukci těch, to, co lítá na tom balónu, viď? No. Jo, tak jsme samozřejmě hrozně rádi, že k nám přichází takovýhle lidi. No a Havličku v Broad Spider. Tady jste si možná už četli teda ten, to je jakoby Lubošovy myšlenky a možná z toho už jste pochopili, že on bude na ty schůzky koukat z toho pohledu víceméně kulturního. Jo? My jsme to malinko nakousli na začátku toho pohledu, jak se ty lidi chovají a jestli se dokážou chovat takovým způsobem, aby jednak ty schůzky ve výsledku pro ně byly motivující, aby si tam nepřekáželi, jednak aby se dokázali vzájemně učit, aby se dobře přenášely informace, no a aby se prostě našli na nervy. No, taky, aby to mělo samozřejmě to. Tak budeme na to koukat teďka trochu víc z výšky, kluci spíš mluvili o těch jednotlivých nástrojích, ale v tom, co bude říkat Luboš, bude spíš ten pohled jakoby kulturní. Takže možná začni, jak ta tvoje... No, já mám samozřejmě docela bohaté zkušenosti s tím, jaký jsou problémy, kulturní problémy s lidmi, kteří do firmy nastoupí a tehdy my jsme ani netušili, že to může způsobovat problémy.
Já jsem přijmul vlastně mnoho člověka na pozici ředitele společnosti, kdy jsem mu umožnil, aby si vybral ty lidi k sobě do toho managementu podle svých úvah. A to jsem neměl dělat. Bohužel vybral takový lidi, kteří vyhovovali jemu, ale nevyhovovali zbytku týmu. A během krátké chvíle se to projevilo tak, že ty týmy mezi sebou začaly těžce soupeřit. A došlo to tak daleko, že jsme prostě toho člověka museli propustit. A potom ještě další dobu trvalo, než se to trošičku usadilo. Takže kultura je prostě pes. A brána kráně, že jo? Není divný, že si člověk, když si má vybírat lidi, tak se bude vybírat podobný, jako je on sám. Možná ten problém byl v tom, že on byl hodně soutěživý. Ano, ano, ano. Je to takový typ toho, jestli již dětky veselý, no prostě. Dominantní osoba, která prostě má svoji pravdu a nepřipouští jakoukoliv diskuzi. A co to potom způsobí na těch schůzkách? No, ty schůzky, ty byly dramatické, protože ty lidi už chodili na tu, ta skupinka těch lidí už chodila na tu schůzku připravená s předem připraveným jasným programem, který prostě chtěla prosadit. A bylo to vždycky ve stádiu boje. Ne, rozhodně to nebyla příjemná záležitost. Navštívit schůzku byla záležitost těžkých bojů. Jasně. Jestli se nepletu, tak ono to dokonce potom nějakých, to mluvíme teďka o nějakých dřevních dobách společnosti, jo. Ono to dokonce dopadlo tak, že na nějaký čas ty schůzky úplně přestali dělat. Úplně přestali dělat, protože ty lidi byli z toho tak jakoby unavený a ono to natolik jakoby rozdmychávalo konflikty, že bylo lepší, že se snad radši vůbec scházet nebudou, jo? Že ty bojiště prostě se vygumujou tímhletím způsobem. No, no jak to šlo dál potom? No, samozřejmě, když tento dotyčný člověk nás opustil, tak se ta skupinka jeho příznivců, dalo by se říct, že postavila proti té další skupině a tvrdila, že bez toho člověka, kterýho my jsme propustili, že ta firma vůbec nebude moc fungovat a že to špatně dopadne. A opak byl pravdou. Ta firma se během krátké chvíle nadechla a najednou se rozjela neuvěřitelným způsobem. Dalo by se říct, že v dalším roce ten výkon stoupnul až o 30%. To je teďka jak dlouho zpátky? Jo, je to asi 4 roky dozadu, no. 4 roky. A jaký je další vývoj? No, v současné době využíváme způsob vlastně manažerského týmu, kde z každého toho odvětví je jeden člověk a pravidelně se scházíme a řešíme to prostě společně s tím, že lidi se nepřipravují prostě daný téma tak, aby měli už jasnou odpověď, když přicházejí na to konkrétní jednání. A já bych teď vnímal ten proces jako velmi, velmi uspokojivý a běží tím opředu. Já si pamatuju, jak jste udělali první, jsem náhodou tam teda u toho byla, jo, ale jak jste udělali první krok, když jste sestavili tenhle ten manažerský tým, protože tam pořád ještě ta atmosféra byla taková soutěživá, soupeřící, ani to není tak, že v tom týmu dneska jsou sami lidi, kteří jsou teda jako vyloženě spolupracující, že? Ano, to byl zajímavý případ, kdy to opět prostě v té skupince vřelo a došlo to tak daleko, že prostě jeden z těch členů se zvedl a odešel z té schůzky a následovali další tři. A to bylo opravdu tak výchovný efekt, že od té doby se nic podobného prostě už nestalo. Což de facto znamená, že ty lidi začínají cítit ten proces sami, vůbec, že ho pociťujou, že tam je teda něco blbě a na to reagují. Jo, ten incident, já se pamatuju, když mi to Boš tenkrát vyprávěl, že se zvedli a odešli,
Tak já jsem jako zatleskala a říkala jsem, no to je výborný, protože moje zkušenost je taková, že většina lidí si myslí, že to musí přetrpět. Bohužel to nedomyslej a nedokážou jakoby si v hlavě dotáhnout, co... Ono to není o tom, že oni to vytrpějí, jo, dobře, tak to přetrpějí, no budou naštvaní. Ale co ztratí ta organizace, to už většinou ty lidi nedomyslí. Jo, a to je ten řetězec, který jsme tam malovali ráno, že se přestanou věci říkat, přestanou se potkávat, pak se přestanou zdravit a tak dále. Ale já se ještě vrátím k tomu prvnímu momentu, když jste, myslím, začali tím, že jste si napsali pravidla, ne? Jednoznačně. Zjistili jsme, že bez těch pravidel prostě bohužel potom dochází k takovým situacím, kdy pak už není jiný východisko, než se zvednout tam vejít své zkusky. Jasně. Protože ty pravidla se prostě nedodržují, nebo nejsou daný, a pak se nedodržují. Pravidla chování v tom týmu. Ano. Protože někde musí být prostě někde jako nějaký jasný vyjádření toho, co tady přijatelný je a co tady přijatelný není. Ty lidi musí mít podle čeho posoudit, kdy už je ta chvíle, aby se zvedli a šli pryč, pokud to nedokážou řešit jiným způsobem. Jo? Musím dodat, že pro řadu lidí to prostě byla taková jako zbytečná věc. Že jsem řekl, ano, napíšem si pravidla, tak protestoval, říkal, proč si to máme psát, jako my to všichni víme. No. Nevěděli. A posledně se ukázalo, že vlastně ta charta těch pravidel je takovým tím běžníkem, proti kterému se teda vyhodnocuje. No. Já si ještě pamatuju s těma pravidlama na jednu takovou, nevím, jestli tam zrovna Lubož toho byl. Nějak jsem se tam zase dostala do tohoto manažerského týmu a oni tam měli ty pravidla jako pověšený, bylo hezky, byly napsané na papíře, jo, to tam mají pořád, to mají v té zasedačce a najednou se někdo jako zeptá do pléna. A to tyhle ty pravidla máme vymáhat, i když nejsme na téhle schůzce. A teď to jako chraň pánu, já nechci, to nechci říkat, že to byl prostě hloupý člověk, kdo se zeptal, to byl chytrý člověk, hloupý jeden, který se nezeptal, jo. Ale jenom jak je hrozně pozvolný ten začátek formování toho manažerského týmu, že nejdřív to ty lidi vemou, že to platí jenom, když tam sedíme, a až za nějakou dobu, to mohlo být tak pár měsíců, ne? Nebo půl roku? Já myslím, mohlo asi tak půl roku. No, za půl roku teprve začnou, to dokážou domyslet tak daleko, jo, a na chodbě taky. Jo, a na první pohled ty úvahy vypadají neobyčejně triviálně, ale zdaleka triviální nejsou. Já si nemyslím, že na místě toho člověka, který se zeptal, bych se chovala já jinak. To je prostě přirozený lidský jednání. No. Řekni ještě něco o tom, jak jste se zvedli a šli pryč. Jak to bylo potom? No, co se dělo, teď si to úplně přesně nevybavuju, ale pamatuju si, jako, jak ty lidi vlastně zírali, co se děje, že se lidi zvedli a zvedli se. A tak to zkoušel jako zvrátit zpátky, prosím vás, neplňujete, pojďte. A to už se nepodařilo. A tak samozřejmě potom následovala taková ta šuškanda a povídalo se po firmě, jako co se, proč a jak je možný, že se lidi sebrali a odešli. A, no ale fakt to mělo tak úžasný výchovný efekt, že do té doby ty zkusky fungují, že... Že se přijde na zkusku a lidi se snaží věcně řešit záležitosti, které jsou potřeba, zbytečně se nevykecají a lidi se navzájem respektují. Já jsem
ještě to takhle zloboše tahám, protože jo, všichni hodnoty, kultura, chování lidí, hodnoty, no ano, ale všechno je to šíleně abstraktní. Jo. A teďka hledejte tu praktickou, ty praktický prkna, židle, situace, kde s tou kulturou můžete doopravdy pracovat. A tohle jsou oni. Tohle, prostě teď tam něco bouchne, teď najednou se lidi potřesou, a když mu říká, a proč, a co, a jak, a většinou se to vrátí někam k těm pravidlům, k těm hodnotám, že se tam potom hledá, že se tam hledá to řešení. Ale musí nejdřív někdo najít tu odvahu. Já bych dokonce řekl, že tímto krokem se posílila ta důvěra mezi těmi, že se začala budovat, že předtím to prostě nebylo, že jeden druhýmu fakt nevěřil. Nevím, jak je to možný prostě. Jasně. A teďka by se řekl, že v tuhletu chvíli je ten tým manažerský úplně harmonický, nebo? Tak mohl by být harmoničtější, ale myslím si, že když se podívám, já nevím, půl roku dozadu nebo rok, tak je to prostě obrovský skok, který jsme udělali. No. Může ten tým někdy být trvale úplně harmonický? Ptám se do plénu. Já si myslím, že ne. Protože zapotřebí, aby v tom mluvil někdo trošičku s konfliktníma rysama, s povahou, ale nešlo to do extrému, aby jsme se dokázali řízeným způsobem posouvat dál a naopak, aby jsme se nezastavili a nepovídali jsme si, že to děláme my, jak to jde a nic se už na to nedá zlepšit. A ještě, i když jakoby plně odečtu ty obsahové věci o tom, co děláme, jo, a přemýšlím jenom o té kulturní složce, tak jako ten tým nebude nikdy nehybný. Jo. Vždycky chvíli zlobí ten, chvíli zlobí někdo jiný, chvíli někdo, to co jste říkal, někdo prostě jenom chce přispět, ale tu míru neodhadne. Jo. Jsme tady někde u těch interpersonálních dovedností, to jsou strašně složitý věci. A lidi neodhadnou tu míru, kterou můžou na toho druhého ještě zatlačit, nebo kolik toho mají přesvědčovat, nebo nepřesvědčovat, nebo něco takového. Takže jako nelze počítat s tím, že vyvěšením pravidel vám vznikne harmonický tým. To není možné. Jsme živí lidi a furt děláme jako všelijaký věci. A po to je ale důležité, aby vždycky se našel někdo, kdo bude reagovat, když to jde, jak se říká, za hranu. Jo? To je jako s jedním člověkem, jo? Taky ten život není kluk, jenom samej úsměv. Můžu jeden takový postřeh, docela si s tím láveme hlavu, jak je to možný, ale když třeba se zpětně díváme na to, jak ta firma se vyvíjela a díváme se na ty výkony, jo, kdy prostě ta firma roste a prodává víc strojů a daří se, tak jako, když to propojíme s tím, co se děje s tou kulturou v té firmě, tak prostě má jednoznačně spojitost. Když jsme měli ty problémy a ty lidi se prostě hádali a nefungovalo to, tak ten výkon byl fakt dole. Ještě když ta společnost nebo ty manažeři se jakoby zharmonizovali, tak ten výkon prostě letí nahoru. Prostě když se podíváme na tu historii, tak to nic nevidíme. Tak to, když teďka, co jsi říkal, že si někdo objednal v Americe co? V Americe si objednal kontejner, to znamená celý kontejner se 24 strojů. Takže se kačky nevědí, kam si skočit. Zakačky nevědí, kam dřív skočit, tak to by mohl být ukazatel toho, že se to zase dostává do nějakého harmoničtějšího toho, jo, ale zase na chvilku se to tak mytá a tak to bude pořád. Ale o to důležitější je asi mít někde ty pevné body. Tohle chcem a tohle nechcem. Jo? Ty kudežníky tam musí být, ne, že se nemůžou měnit, můžou,
strategicky se můžou měnit, ale musí být pro ty lidi viditelný a hmatatelný. To je možná, já, to, když se tady podívám na to, o čem jsme chtěli, o Luboši, ještě ti něco? Asi zatím ne. Takže, jo, že na těch schůzkách de facto, rozhodám nějaký mozec, je třeba červený, na těch schůzkách, já mám životní prsky. Na těch schůzkách jako je prostor pro to, aby ty lidi se zlepšovali ve spolupráci, že se to uvědomovali navíc. Navíc si na to můžou uvědomit, nakolik je to pro ně potřebné. Starý pan Senge, jeden z lidí, který se věnuje učící se organizaci, říká, že tým je skupina lidí, kteří vědí, že se navzájem potřebují. A tohle vlastně, když se podíváte na tu zkusku, tak tohle by mělo lidem koukat z obličeje. Že vědí, že jsou rádi, že tam ten druhý je, protože věří tomu, že prostě společně dokážou víc, než by dal každý sám. No. Současně teda nějaký ten svůj údržbový systém, ten jako nebo systém pro udržování kultury, jsou zase ty zkusky, protože tam, že když se ty problémy nebudou řešit na zkuskách, tak co se bude dít? Představte si, jak to mohlo vypadat, on to Luboš i naznačil, odešli šuškanta. Co se děje dál, když se to nebude probírat na tom veřejném fóru? Určitě tu zkušenost máte. Přišel, víš, co on na té zkusce řekal? Říká jeden druhý, jenom dva mezi sebou. Co se bude dít? Kde to skončí? Co? V kuchyni? Jsi říkal? Nikdy. Jo, nikdy. No nikdy, ale hlavně to skončí opravdu nepřátelskýma pomluvama jednoho vůči druhýmu. Jo? To je ta neuvěřitelně rozvratná jako síla těch neřešených kulturních problémů. No naopak, když to jako dokážete vytáhnout na ty zkusky, když se to tam dokáže popsat, někdy dokonce i vyřešit, no, tak fajn. Tak už není potřeba šuškat, už není potřeba klepat, už není potřeba prostě za rohem tvořit koalice a já nevím, co všechno. To jsme taky říkali, že, jo, že ten běžník by někde měl ty pravidla chování nebo pravidla kultury. Je dobrý, když lidi chápou, že tam nejsou ty pravidla proto, že si to Luboš přeje, ale protože, a to, co říkal Ditka v závěru, protože tohleto jednání se ověřilo jako vhodné pro zvyšování výkonu. Na tom strávíte nějaký diskuse, teda určitě. No a potom je, že ten proces, o kterém mluvil Karel, o kterém mluvil Mišo, tak on není upletený z něčeho jiného než z měkkých dovedností, z těch schopností naslouchat zpětnou vazbu, já nevím co všechno, z něčeho jiného to nenapletete. Sebrat se, prásknout dveřma a odejít je taky zpětná vazba. A někdy, bohužel, teda kolikrát i hodná, možná. Někdy. A ještě, těm dovednostem ty lidi musí vidět ten důvod, nebo musí mít tu vůli ty nějaké dovednosti používat, protože vědí, že se potřebují. Jinak nemá cenu dělat firmy. Můžeme každý doma sedět u svého počítače a něco tam šudy. Zábavy se najde na badě, nevím, kdo za to zaplatí teda, ale